Multiutilitní společnost Škoenergo hostila vzácnou návštěvu. Do Mladé Boleslavy zavítala vietnamská delegace, zástupci ministerstva životního prostředí. V České republice jsou delší dobu. Škoenergo si vybrali jako firmu, která jde příkladem ostatním v rámci ekologie a chování se k životnímu prostředí. No, určitě ukážeme gro naší firmy, to je teplárna a především spalování peletek, protože v tom jsme asi v současnosti hodně ojedinělí v Čechách. A potom jim ukážeme vodní hospodářství. V oblasti vodního hospodářství jsme hodně napřed, máme čističky odpadních vod, všechno, co jde z lakovny, tak prochází čističkami. Máme tady zařízení, které odstraňuje olej z vod, které se nasbírají v kanalizaci v průběhu poutě po škodovce. A máme tady i v podstatě laguny, kde se dočistuje voda předtím, než se pustí do klidnice a do jezery. Zajímali se hlavně o způsoby snižování emisí CO2, co znamená naše spoluspalování biomasy, kterým se trochu pyšníme, a potom úprava odpadních vod. Takže předpokládám, že otázky nebo jejich zájem bude v těchto oblastech. Jinak představíme celou firmu a celý naši způsob podnikání. Škoenergo se jako významná regionální společnost zajímá o dění v Mladé Boleslavi a podílí se na jeho dalším společenském vývoji. Na podobné návštěvy jsou ve firmě zvyklí. Myslím, že máme co ukázat a co nabízet a že rádi tyto návštěvy zde vítáme. Roman Klesa, 1. Boleslavská.